Pondělní dopoledne a schyluje se k důležitému testu. Můžeme sledovat tady vrchního rozhodčího Josefa Prcíka. Pak tady máme taky cílovou rozhodčí. Katku. Nechybí zástupci Výzkumného ústavu historického, kteří celé dění monitorují a poté zaznamenají do kroniky. Dráha je téměř volná. Cílová boje. A máme tady 500 děvčat. Jako první kůň. Cíl. 2.19.6. Cíl. 2.23.5. Cíl. 2.33.1. Ještě jeď. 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 Cíl. Cíl. Jste nebyli v cíli ani jedna. Nebyli. Máš je taž tadyhle někde. Jak se tě to učila, nekecej. Cíl, prosím. Máme tady kanoisty. Ještě jeď, jeď! Cíl je až tam, ještě. Až tady je cíl. Tady máme v cíli Benjamíny. Tak kluci. A dívko, jak se vám jelo? Dobře. No, to je slovo do pranice, prej dobře. Už se těší na odpolední běh. Že Jindro? Trošku se těší. Tak jo, tak teď nás tady zlikviduje asi parník, ale my se musíme nejdřív vyfotit. Tak jo, to je silná sestava. Sice tady ještě někteří nejsou, no ale dobrý. Dobře, dojíždí další kilometr. Hop. Jací závodníci z Písku. Teďka Michal. Op. A za ním Josef. Op. Nějaké pózování. Sezemické pózování. Jo, krásné video, krásné video. Hlásí se jak ve škole. Kanoistky na nových lodích. Vendula a Veronika. Zadí svatá Anna. Řeka Otava nedaleko soutoku s Vltavou. Zajímavá zápouky.
Svatá Anna ještě jednou. Sídlo rybářského svazu. Štědronín Plasy. Tam běháváme. A máme tady C4 tělochlubiči.